Sedmletá válka. Část pátá. Jak tak sledují v historických záznamech dějin lidstva, je nepopiratelným faktem, že je po celou dobu provázejí války a umírání velkého množství lidí. Je sice pravdou, že tu a tam ve válce zahynul nějaký panovník či potentát, ale těch, kterých byly miliony a kdož zemřel mnohdy zakrutých bolestí, se nikdy nikdo z o něch vladařů, válečníků a vojevůdců neptal, zdali do té či oné války chtějí a zdali za svého vladaře ochotně položí život. Jsem přesvědčen, že většina těch, kteří po bitvách zůstali bez života ležet v krvi na bitevních polích, by raději žila svůj osobní, obyčejný život i se všemi trýzněmi, které přinášel. Vždy tomu tak bylo. Je a vždycky bude, dokud se na zemi bude válčit. Nicméně dějiny lidstva jsou skutečně dějinami válek. A tak se opět vrátím k sedmi válečným letům v Evropě i v Zámoří. Minule jsem začal líčit předehru k další velké bitvě sedmleté války na našem území u Kolína. Již jsem říkal, kdo velel a kolik se bitvy zúčastnilo vojáků i kolik jich nakonec na obou stranách padlo. Dnes se tedy budu zabývat průběhem této bitvy, která přinesla poprvé porážku pruským vojskům a jejich veliteli, pruskému králi, Friedrichu II. Velikému. Bylo 18. června 1757, kolem páté hodiny raní, když pruské pluky vyrazily směrem na Plaňany. Tam byla umístěna rakouská strážní jednotka, ale byla útočícími Prusy rychle poražena. Pruské oddíly postupovaly dále a narazily na rakouský předvoj. Strhla se prudká přestřelka, ale po bodákovém útoku museli rakouské jednotky rychle ustoupit. Tak to započala bitva plná zvratů a nečekaných situací. Ustupující rakouský předvoj vnesl zmatek do bojové linii a právě zde udělal Friedrich II. svou první chybu. Na místo, aby v útoku pokračoval a rozvrácenou rakouskou linii prorazil a rozbil tak obraný pás, zcela nepochopitelně další útok odvolal a vojsko zastavil. Toho samozřejmě okamžitě využil, využil maršál Down a přeskupil a rychle opět sformoval své jednotky a ustoupivším předvojem posílil obranou linii. Když jsem říkal, že maršál Leopold Down patřil k těm lepším vojevůdcům, a potvrdil to hned počátkem bitvy. Ze směrování útoku prohlédl jasný Fridrichův plán bitvy a naprosto přesně jej odhadl. Poznal, že cílem nepřátelského bitevního plánu bylo napadení pravého rakouského křídla. Proto na jeho podporu právě tam vyslal své jezdectvo, ale nechal je ukrýt na okolních kopcích. Až do druhé hodiny odpolední byl klid, bitva se přerušila aktivity na obou stranách ustaly. A teprve po druhé hodině Friedrich, druhé hodině odpoledne, Friedrich útok obnovil. A to přímo na střed rakouského vojska, na vesnici Křečhor. Nastal úporný boj o každou chalupu, stodolu, o každou zítku. Nakonec Prusové osvědčili své nesporné vojenské kvality a vesnici dobili. Rakouské voje však ustoupily organizovaně. Nedošlo k žádnému panickému útěku vojáků. Down okamžitě posílil zálohami jednotky v okolí Vsi, které byly nyní bezprostředně ohroženy, a tím fakticky zabránil celkovému obchvatu Prusů, což byl jejich cíl. Situace v bitvě byla stále v této chvíli nerozhodná, i když si Prusové udržovali iniciativu. Jak bitva pokračovala, stále více se začala projevovat početní převaha Daunovy armády. Kolem sedmé hodiny večer dosáhl prudký nápor svého vrcholu. Král Friedrich II. použil svou oblíbenou taktiku a snažil se roztáhnout útok do šíře, ale byl s vypětím všech sil Rakušany opět odražen. Prusové i nadále se snažili útočit, ale jejich tlak přece jen polevoval. A v tu chvíli dal maršál Down rozkaz svému zatím skrytému jezdectvu ke steči. Rakouská jízda se vyvalila na pruské, pruské strany jako povodeň a zároveň se do útoku přidala i všechna pěchota. Teď šlo o všechno. Souseděný útok Rakošanů přinesl ovoce. Pruské linie nečekaný nápor nevydrželi a zhroutili se. Ještě nějaký čas se snažili pruští pěšáci v malých sevřených skupinkách bránit se. Ale se, i pak se jedna z takových skupinek dala na zběsilý útěk a tím v podstatě rozhodla – Pruské řady začaly v panice utíkat všechny. Bitva byla rozhodnuta, ale pruská armáda nebyla zdaleka zničena. Pruský král Friedrich II. si v tuto chvíli, bylo již poměrně pozdě večer, uvědomil, že bitva je prohraná a tak z ní ujel. Nechal své velitele jednotlivých zborů, aby si se situací poradili sami. Tento čin nesvědčí příliš o tom, že by byl Friedrich dobrým a uznalým vojevůdcem. Ale hlavně člověkem. Král ujel, aniž by předal velení svým generálům. A to se ani v případě králova útěku nedělá. Jednotlivé veli jednotliví velitelé, pruští velitelé tak konali podle svého uvážení a konali nejlépe jak dovedli. Zásluhou jejich skvělých velitelských schopností a tvrdému výcviku až drilu pruských vojáků se většině velitelů podařilo schromáždit své vojáky a v pořádku ustoupit. Mezitím se setmělo. A to ještě více napomohlo ústupu pruské armády. Maršál Daun kvůli nastalé tmě, ale především vzhledem k naprostému nedostatku munice, se neodvážil ústupujícího nepřítele pronásledovat a spokojil se s výsledkem, kterého dosáhl na bojišti. V bitvě se vyznamenali a byli hlavní silou k vítězství dragouni z valonského pluku Prince Delín. Jehož příslušníci pocházeli z rakouského nizozemí. Útok valonského pluku byl tak drtivý, že díky jeho příslušníkům se obraná linie prusů poprvé zroutila. Byli to většinou velmi mladí dragouni, takže se jim pro jejich mládí nikomu totiž nebylo víc přes 20 a nebyli výjimkou dragouní tohoto pluku, kteří sotva dosáhli 16 let, přezdívalo holobrátci. A právě útok těchto holobrátků zapříčinil, že se ani ostatní pluky rakouského jezdectva nechtěli nechat zahámbit a útočili stejně nelítostně jako tito holobrátci. Takže schrnuto. Bitva byla vyhrána především zásluhou tohoto dragonského pluku. Na pláních kolem kolína nalezlo smrt nebo bylo zraněno či zajato na pruské straně 13 398 vojáků a 396 důstojníků. Což bylo 41 z celkového počtu pruské armády. Na rakouské straně byly ztráty 8629 vojáků a 359 důstojníků což bylo 20% z celkového počtu rakouské armády. Tato čísla jasně vypovídají o tom, kdo bitvu u Kolina vyhrál. Byl to maršál Down jednoznačně. Co se týče počtu zúčastněných i mrtvých vojáků, jednalo se o jednu z největších bitev sedmileté války, ale svým významem šlo o jednu z nejdůležitějších bitev. Rakouské armádě se podařilo získat si zpět respekt který po neustálých prohrách, především za velení Karla Lotrinského, již dávno ztratila, a monarchie tak mohla zahájit nový zápas od nadvládu nad Sleskem. Musím opět připomenout, že v době konání této bitvy u Kolína Friedrich II. stále ještě velmi ničivě obléhal Prahu, mluvil jsem o tom v minulém dílu, a tato bitva byla příčinou, že obléhání urychleně ukončil a se zbytkem armády se stáhl z Čech. Příští rok se sice Prusové do Čech opět vrátili, ale byli opět poraženi. Tentokrát jiným slavným rakouským vojevůdcem, a to Gideonem Laudonem. A pak vstoupil na scénu sedmileté války Rusko, které napadlo Prusko z východu. Nastala celá šňůra bitev, ve kterých šlo nejen o zachování velmocenského postavení Ruska, Pruska, ale i o jeho existenci. Na památku této bitvy, tedy bitvy u Kolína, dodnes stojí v okolách, okolí Kolína několik památníků. Asi největší monument stojí právě u Sikřečhoř, kde se sváděla ta nejhorší střetnutí a krveprolití. Po porážce u Kolína musel Friedrich II. stáhnout svá vojska jak z Prahy, tak i od Kolína a ve dvou proudech pruská armáda ustupovala směrem k saským a žitavským ranicím. Rakouská vojska se potom spojila. Jednalo se o obránce Prahy v čele s Karlem Rotrinským a vítěznou armádou, armádu armádu maršála Dauna. Ale do čela byl opět postaven princ Karel, Karel Lotrinský. Toto spojení obou armád se uskutečnilo 26. června 1757. A teprve potom tato armáda vyrazila pronásledovat ustupující Prusy. Nicméně jako obvykle byl její postup pomalý a těžkopádný, což umožnilo Friedrichovi, aby své armády 8. srpna téhož roku v Sasku opět spojil. Takto posílen vstoupil na území Horní Lužice, kdy se snažil princi Karlu Lotrinskému vnutit rozhodující bitvu, ale ten se jí vyhýbal jak jen mohl. V tu dobu ale současně postupovala na Prusko francouzská armáda. A tak Friedrich zanechal proti Rakušanům jen část vojska pod velením vévody Beverenského Augusta Viléma a sám se vydal z 12 tisíci muži vstříc francouzům. Nepřítomnosti pruského krále Rakušané využili. Nejdříve obsadili Budišín, a 7. září u Mojsu napadli osamocený zbor generála Winterfelda. Ten patřil k vynikajícím pruským vojevůdcům a při této v podstatě málo významné bitvě padl. Pro Friedricha II. znamenala jeho smrt velmi citelnou ztrátu. Když zpráva o jeho smrti krále dostihla při jeho protifrancouzském tažení, zoufale zavolal. Proti davu svých nepřátel snad najdu účinné zbraně ale již nikdy nezískám druhého Winterfelda. Později se ukázalo, jak prorocká byla tato slova. Po této bitvě rakouská armáda postupovala dále do Slezska, ale Beverenova slabší armáda ji stále unikala. Nakonec se Karel Lotrinský rozhodl táhnout ke Slezskému hlavnímu městu Svídnici a zahájil obléhání opevněného města. To se bránilo až do 12. listopadu, a pak pro naprostý nedostatek munice a dalších zásob kapituloval. Princ Karel Lotrinský byl doslova unesen tím, že také dokáže vítězit. A vůbec mu nevadilo, že proti jeho velmi silné armádě stojí jen slabé pluské síly. Po vzbuzen úspěchy pověřil podmaršálka Hadika, aby se z tři a půl tisíci jezdci vypravil do Braniborska. A tomu se opravdu 16. října Podařilo proniknout až do Berlína, který v podstatě dobil. Obyvatelé a hlavně představitelé města mu pak byli nuceni vyplatit 215 tisíců dolarů výpalného výměnou za to, že hadíkovi husař husaři nevydrancovali město. Tento veditel byl vůbec zajímavou postavou a domnívám se, že není od věci, abych o něm v krátkosti pohovořil a přiblížil ho vám, posluchačům. Andrej Hadik se narodil 16. října 1710 v Turčanské oblasti, konkrétně v městě Dunajský Klátov a zemřel 12. března 1790 ve Vídni. Jeho otec, slovenský Zeman, byl kapitánem husarů, ale na nátlak matky byl mladý Andrej poslán do jezuitského licea, aby se stal kazatelem. Jemu se to ale nelíbilo a proto roku 1730 ze studia utekl a stal se husarem. Jako otec. Ve 22 letech se stal husarským kornetem, což odpovídá dnešnímu praporčíkovi. Ale postupoval velmi rychle, jelikož byl skutečně skvělým vojákem. Bojoval v sedmé protiturecké válce a roku 1738 byl jmenován kapitánem. Byl velmi odvážný, schopný a zvláště byl velmi takticky vyspělý, takže jeho kariéra rychle stoupala. V roce 1744 ve věku 33 let byl povýšen na plukovníka a v 36 letech byl již generálem. Rok 1756 mu přinesl hodnost podmaršálka. Zajímavostí při dobytí Berlína bylo, že při této akci se o Berlín bojovalo a jeho jednotka bojovalo se tam dosti tvrdě, ale jeho jednotka ztratila pouhých deset mužů. Tak byl ten útok překvapivý a rychlý. Z výpalného, které vymohl od města, rozdal hadik 25 tisíc dolarů svým vojákům a zbytek, a to celý zbytek, poslal Marie Terezii jako příspěvek na vyzbrojení dalších jednotek. Sám si nenechal naprosto nic. Možná i za tento dar jej Marie Terezie povýšila do hraběcího stavu. Ale zpět k tažení rakouského vojska. Po dobytí Svídnice dostal Karel Rotrinský příkaz, aby také obsadil Vratislav. A tam se mu postavila teprve armáda Beverenského vévody. Podívejme se na tuto bitvu o Vratislav. Odehrával se 22. listopadu roku 1757. Pruské obraně Algu August Wilhelm vévoda Brunswick Bevernu a měl k dispozici 28 tisíc mužů. Vojskům Habsburské monarchie velil jak, již víme, Karel Alexandr Lotrinský, který měl k dispozici ohromnou převahu 84 tisíc mužů. Po bitvě napočítali Prusové 6 tisíc mrtvých a nespočet zraněných, jejich počet uveden není, a Rakušané měli 5 tisíc mrtvých, ale ani tato strana neuvedla počet zraněných vojáků. Brusové se nebránili jen v samotném městě pevnosti Vratislavy, ale vybudovali svou obranu i v přilehlých vesnicích. Rakušané je pak napadli na třech místech s velkou početní převahou. Jelikož slabé pruské oddíly nemohly přesunovat vojáky do no nejvíce ohrožených míst, bylo jen otázkou času, kdy je přesila udolá. Stalo se. A prvních několik vesnic bylo velmi rychle dobyto. Poté vývoda August Wilhelm viděl, že se přesně neubrání a chtěl bytu rozhodnout překvapivým krokem. Schromáždil deset pluků a přešel do prudkého protiútoku. Zpočátku byl úspěšný a rakouské jednotky propadly panice, nečekali to. Ale pak Karel Lotrinský přisunul mohutné zálohy a August Wilhelm musel ustoupit. A dodnes nebylo nikde prokázáno, zda byl pruský ústup organizován a se jednalo o zběsilý útěk. Nepsali o tom ani rakouští, tehdejší letopisci, letopisci, ale ani ti pruští. Faktem ale je, že večer po celodenním boji zbylo na celém bojišti jenom Habsburské vojsko, a spousta mrtvých na obou stranách. Názorným příkladem, jak se chovají vojáci, kteří naprosto ztratí morálku, je posádka v opevněné Vratislavy. Tam prusové ponechali k obraně deset praporů pod velením generála Johana Georga von Lestvice. Po porážce jejich kamarádů ve vesnicích před městem jejich bojová, ale i lidská morálka prudce poklesla a zcela se zhroutila jejich disciplína. Když se jejich velitel rozhodl, že nebude bránit, že se nebude bránit proti ohromné přesile, opustí město a odejde s armádou, dokud není město dokonale obleženo. Z počtu 4227 vojáků se disciplinovaně vydalo na pochod za ostatními půzkými jednotkami do Hlohova pouze 599 vojáků. Ti ostatní, a opakují, bylo jich tam 4227, prostě dezertovali. I když se o tom pruský král Friedrich Louis dověděl, byl naprosto šokován, ale přesto chtěl napadnout rakouskou armádu a trvale připojit Slesko k Prusku. O dva dny později jedna z pandurských lídek zajela samotného veditele beverenského vévodu Augusta Viléma. Samotná Vratislav pak kapitulovala 25. listopadu. Pro krále Friedricha II. Velikého byla ztráta Vratislavy velkou ztrátou a pořádně ho naštvala. Neprodleně schromážil armádu o 35 tisících vojáků a okamžitě rychlými pochody vyrazil proti Rakušanům. Princi Karlu Lotrinskému se vzhledem k jeho známé opatrnosti a váhavosti příliš nechtělo opustit pevné postavení před Vratislaví, nicméně ustoupil tlaku energičtějších generálů a v čele armády s dvojnásobnou přesilou vyrazil na večer 4. prosince pruské armádě vstříc. Věřil, že mu dvojnásobná přesila zaručí vítězství. A také neochvějně věřil v účinnost svých dělostřel. A takyž o den později, tedy 5. prosince 1757, došlo k bitvě u Lojtenu. Velitel pruské armády Friedrich II. Veliký měl k dispozici 21 tisíc pěšáků, 11 tisíc jezdců a 167 děl. Protivní krakouská armáda pod vrchním velitelem Karlem Lotrinským, který měl k ruce ovšem skvělého stratega maršála Leopolda Josefa Dauna, na jehož válečné rady nabubřelý princ vůbec nepřál zřetel, měla 41 tisíc pěšáků, 22 tisíc jezdců a 210 děl, tedy převaha jak hrom. A skutečný vojevůdce by s tak velikou převahou nemohl bitvu prohrát. Po bitvě u Lojtenu měli prusové 1141 mrtvých, 5118 zraněných a 85 zajatých vojáků. Habsburské vojsko mělo 3 000 mrtvých, 7 000 zrajených a 12 000 zajatých vojáků, ale ztratilo i 116 děl a 51 plukovních standard. Samotná bitva ukázala naprostou neschopnost Karla Fridrich Friedrich II. se manevrováním snažil přesvědčit nepřítele, že hlavní útok povede na pravé rakouské křídlo a Karel jej začal až neúměrně posilovat. Vůbec nedbal námitek maršála Dauna, že je to pouze klavný manévr, dokonce popisovaných v učebnicích válečnictví a že hlavní útok povede zcela určitě na levé křídlo rakouských linií, protože ho k tomu přímo vybízí terén. Bohužel zkušený válečník Down s námitkami neuspěl. A neuspěl ani s námitkou, že po útoku na levé křídlo Friedrich drtivě zaútočí i na střed linie. Karel mu prostě nechtěl věnovat pozornost. A ukázalo se, že maršál Down měl pravdu. Zatímco rakouské, velmi posílené pravé křídlo téměř nebojovalo, v těchto místech válčiště se vešly jenom přestřelky, aby prusové zabránili přesunu posil, levé rakouské křídlo statečně odolávalo drtivému tlaku prusů. Tři velmi prudké útoky oslabené levé křídlo vydrželo v úporné a statečné obraně. Pak ale použil Friedrich, který znamenitě četl průběh bitvy, fintu, kterou miloval. V průběhu o nich tří útoků převedl velmi silné pěší jezdecké oddíly bez jakéhokoliv povšimnutí Rakušany skrytě do boku a dozad obraných liní levého rakouského křídla a spolu se čtvrtým silným čelným útokem zaútočil i z obchvatu. První ani druhá rakouská linie tento tlak vydržet nemohla a obě linie musely ustupovat. Karel ještě mohl bitvu vyhrát a měl na to dost sil, ale nedostatek odvahy, znalostí a v podstatě i zbabělosti mu to nedovolil. A tak dal rozkaz k organizovanému a spořádanému ústupu. A armáda za neustálého boje jeho rozkaz splnila. Bitvu drtivě prohrál i přes dvojnásobnou převahu. A skvělý vojevůdce, se král Friedrich II. Veliký dostal svému přízvisk. Okamžitě vojsko přesunul k Vratislavi, oblehl ji a její rakouská posádka již 20. prosince kapitulovala. Ale ani u Vratislavy Friedrich nepřestal a neulehl s armádou k zimnímu odpočinku ještě do konce roku obléhl a dobil pevnost lehnici, i když se tamní posádka statečně bránila, doufajíc, že jí Karel Lotrinský přijde rychle na pomoc. Nedočkala se. Ten velitelský hlupák raději celou velikou armádu zazimoval a nechal pevnost svému osudu. A těsně před koncem roku 1757 kapitulovala pro nedostatek především munice i pevnost lehnice. Marie Terezie byla, Terezie byla z těchto výsledků doslova otřesena a teprve nyní zbavila jejího příbuzného a oblíbence prince Karla Lotrinského vrchního velení a pověřila jim maršála Dauna. Kdyby to bývala udělala dříve, mohl být vzhledem k ohromné přesile v bitvě u Lojtenu pruský král zcela zničen. Při popisování událostí roku 1757 se musím zmínit i o další válečné frontě. Tentokrát se ze střední Evropy vypravím o něco západněji, kde operovalo několik z nepřátelných armád, ale nejprve se podívám na další válečnou stranu, a to na ruskou. Do východního Pruska poslala ruská dcerovna podle slibu své vojsko. Pokud se pamatujete, měla mít na hranicích s Pruskem 55 000 vojáků, a ona je tam skutečně měla. Proti ruské armádě která měla, jak jsem říkal, 55 000 vojáků a 263 děl, které a velelí ruský maršál Stepan Fjodorovič a Praxin. Proti němu vytáhl pruský maršál Johann von Lewald s 25 tisíci vojáky a ty, ti disponovali s pouhými 55 děly. A tak u městečka Gross Jägersdorfu do 130. srpna 1757 k bitvě. A jako obvykle pruský maršál, věren učení svého krále, i když měl početně mnohem slabší armádu, zaútočil na Rus jako první. Cílem se stalo levé křídlo ruské linie. Zpočátku se ruské jednotky urputně bránily, ale postupně začaly ustupovat. A nadešla chvíle ruského skvělého, skvělého dělostřelstva. Všech 263 děl rozestavěných podél celé bojové linii linie se najednou rozeřvalo a pálilo jednu salvu za druhou neuvěřitelnou rychlostí. Pruské dělostřelstvo potřebovalo na opakovaný výstřel o polovinu delší čas nežli ruští kanoníři, ohně strující, jak se jim v ruské armádě říkalo. A ruská děla doslova rozstřílela nejen celou pruskou baterii, ale i útočící jednotky. A naopak to potom byli rusové, kdo se razoběhl do protiútoku na protivníkovo pravé křídlo, které bylo prolomeno, ale stále si udržovalo formaci a prusové bojovali urputně a nesmírně statečně. Pak dostal od vrchního velitele rozkaz generál Majon Rumiancev a jeho čtvrtý záložní, čtyři záložní pluky tvrdě a nekompromisně zautočili do boku nepřátelské linie. Ta byla, potom zcela rozvrácená a částečně vybitá. Tento útok vedl pruského maršála k organizovanému ústupu, takže zachoval podstatnou část armády, kterou by méně zkušený velitel nechal pobít. Bitva tak skončila jednoznačným vítězstvím početnějších ruských sil, ale ruský maršál a nedal pokyn k následování. A rusové nevyužili ani tuto výhodu k dalšímu postupu na západ. Tak totiž zněli do, zněla dohoda, že rusové dále na západ nepůjdou a rusové byli zvyklí dohody dodržovat. I když v tomto případě by bylo z čistě válečného hlediska mnohem lepší, kdyby dohodu nedodrželi. Pruské vojsko zničili a zásobovali by se na pruské straně drancováním Venkova. Jak to tehdy dělali všechny armády světa? Rusové se dle dohody namísto toho stáhli kvůli dlouhým zásobovacím trasám a tudíž špatným podmínkám logistiky zpět zpátky do Polska. A tak východní Prusko i přes porážku. Lévalta zůstalo v pruských rukou. Hned počátkem líčení sedmleté války jsem uváděl, že se podle některých historiků jednalo o jakousi nultou světovou válku. Již jsem tež hovořil o válečné vřavě na severoamerickém kontinentu. A abych potvrdil, že se skutečně jednalo o světový konflikt, podívám se nyní do Ázie, konkrétně do Indie. I tam se totiž rozhořel válečný konflikt, a šlo naprosto o stejnou záležitost jako v Severní Americe. O zisk ovládaného a plně podrobeného území, získání dalších kolonií, které by šly totálně vyrabovat. I zde ve východní Indii se střetly dva největší koloniální státy z tehdejšího světa, a to Velká Británie a Francie. Podívám se na bytu u Palásí, na pomezí východní Indie a západního Bengálska. Tato bitva se konala 23. června 1757 a střetla se v ní vojska britské východoindické společnosti s armádou bengálského vůdce, tehdy měl titul Navába, Siráže ud Dauli, jehož mohutně podporovala, a to nejen materiálně, ale i vojáky, francouzská východoindická společnost. Britům velel Robert Clive, který měl kruce podvelitele Airi Qteho a Jamese Kilpatricka. Bengálským vojskům, tedy se jednalo o státní bengálské uskupení s názvem Bengálský Naváb, tak těmto vojskům velil jmenovaný vůdce Siraj ud Daul, jenž měl kruce dalšího místního válečníka Mír Madana Khána. Bitva to nebyla veliká. Ony ty bitvy mimo Evropu se většinou konaly s mnohem menším počtem vojáků. Přece jenom se o osu této sedmileté války rozhodovalo v Evropě především. Takže na britské straně bylo asi tři mužů, z toho 750 britských vojáků a zbytek tvořili indiští vojáci. Tato armáda disponovala i osmi děli. Na straně bengálského navábu byla obrovská, ale opravdu obrovská přesila. Tato armáda čítala přes 60 tisíc mužů. Z toho bylo přes 40 tisíc pěšáků, 20 tisíc jezdců a dokonce tato armáda měla k dispozici 60 děl. Po bitvě měli Britové, a teď poslouchejte dobře, 22 zabitých a 50 zraněných. Bengálci pak přes 500 zabitých a zraněných. Než začnu líčit průběh bitvy, musím se nejdříve zmínit o tom, co jí předcházelo a proč zde vůbec, tedy v Indii, k válce došlo. V Indii vznikl poměrně velký stát nazvaný Mughalská říše a do 18. století to byl nejmocnější stát indického subkontinentu. Poté, co se rozmohla kolonizace světa nejmocnějšími světovými velmocemi, především Velké Británie a Francie, Dostala se tato říše do velikých problémů. Její vládci totiž udělali naprosto stejnou chybu, jaké se v dnešní době dopustili kolaborantské vlády střední a východní Evropy, samozřejmě včetně někdejšího Sovětského svazu, a to, že se tedy Sovětského svazu zajel Cina, a to, že se nechali kolonizovat postupně. Jelikož imperialistické chování se již po staletí nemění, a jede stále podle stejného scénáře, již tehdy, počátkem 18. století, se kolonizátoři nadspali do Mughalské říše a začali ji rozkládat zevnitř. To se projevilo jejím postupným rozpadem. Nastala decentralizace moci, což sebou zákonitě přineslo plánovanou politickou i ekonomickou nestabilitu a následovat to, co následovat mělo nastal postupný rozvrat velké a silné říše. A jelikož to byla říše bohatá, nastalo soupeření o její naprosté ovládnutí mezi Velkou Británií a Francimí dvěma největšími koloniálními mocnostmi tehdejšího světa. Toto soupeření dvou evropských mocností tuto říši rozdělilo. Čemu se snažil zavránit vládce Mugalské říše Alivardy Khan, který chtěl opět spojit a postavit se proti cizákům. A poměrně se mu to i dařilo. Ale pak v roce 1756 zemřel a na trůn nastoupil jeho ambiciózní vnuk Siráč ud Daul první. I. I on chtěl udržet jednotu říše a zároveň si upevnit svou moc nad ní. A proto nakázal evropským společnostem platit zvláštní poplatky. Francouzi, ale i další tehdejší velký kolonizátor nizozemí, se tomuto příkazu podřídili, ale Britové to ve své nabobřelosti a pocitu absolutní nadřazenosti odmítli. Velmi brzy se i zde projevilo vzrůstající napětí mezi těmito dvěma státy v Evropě a hrozilo, že se konflikt, který byl nevyhnutelný, přenese i do Indie. Obě východoindické společnosti, jak francouzská, tak i britská, začaly opevňovat své obchodní základny. Základny prostě z nich začaly dělat pevnosti. I tento krok popudil velmi mladého vládce Siráč od Daula a učinil další kroky, čímž dal Britům vhodnou záminku k vojenské akci. Největší britská obchodní základna byla v Kalkatě a vládce říše varoval Brity, že konají nad rámec dohod. Britové opevňování odůvodnili tím, že se obávají francouzského útoku a v opevňování i přes zákaz vláce říše pokračovali. Jenže pak velké vengářské vojsko obsadilo britskou kolonii v Kásimbázáru a po krátkém čase oblehlo samotnou Kalkatu. Britové, podobně jako zpočátku v Severní Americe, i v Kalkatě měli velmi slabé velení a nedisciplinovanou posádku. A tak po pouhých dvou dnech obléhání a dělostřeleckém ostřelování 16. června 1757 pevnost Kalkata padla. I další nedaleká pevnost jmenovala se Fort William se neudržela a kapitulovala 20. června. Se všemi zajatými Brity z obou dobitých pevností se zacházelo velmi nelidsky, což se rychle rozneslo po celé zemi. Britové se dozvěděli i to, že zajatci museli včetně jejich žen a dětí a důstojníků i nejvyšších pochodovat zcela na zí a za veřejného ponižování přihlížejících domorodců přes své město. A právě tento čin až neskutečně rozčílil Brity, což prakticky vedlo k následnému podmanění celé Indie. V dalším kolonizovaném městě Mádrásu se sformovala trestná vojenská výprava s cílem tvrdě vládce země potrestat. Do čela tohoto vojska se postavil plukovník východoindického vojska Robert Clive. A tak se na lodích Královského válečného námořnictva vypravila tato armáda dobít zpátky Kalkatu. Výpravu však pronásledovaly od samotného počátku problémy. A tak se postup armády jak po moři, tak později i po souši velice zpomalil. Mezitím i do Indie dospěla zpráva, že v Evropě vypukla sedmiletá válka. Věděli to i Francouzi, kteří měli po cestě britské armády svou opevněnou základnu a protože věděli, že by ji neubránili proti velké přesile, opustilo tuto základnu všech 300 francouzských vojáků a přidali se na stranu Siráže. Britové skutečně cestou napadali a ničili všechny francouzské pevnosti. Tak 29. prosince dobili a zcela zničili pevnost Bač, bač to bylo ještě v roce 1756. Počátkem ledna následujícího roku pak Britové zahájili koordinovanou válečnou akci pěších a námořních sil proti Kalkatě. Na pevnost a město se snesla prška dělostřeleckých granátů všech osmi válečných anglických korávů, což mezi bengálskými obránci způsobilo ohromnou paniku. Dosud takovou kanonádu nikdy z nikdo z nich nezažil. Jakmile po dohodě přestali lodě střílet, vrhla se do města pěchota, a téměř zázrakem ve zmateném boji s velikou bengálskou přesilou obránců za jediný den město dobila. Měla přitom jen několik desítek zraněných a mrtvého ani jednoho. Naprosto překvapený Siráč se i s vojskem spasil útěkem za město. Plukovník Clive úkol splnil, ale kvůli osobní slávě se rozhodl vyrazit proti vládci Navábovi Siráčovi. A nejen to. Jakmile ovládli, ovládli Britové kalkatu, poslal plukovník Clive kapitány kůta a Kilpatrika v čele 650 mužů proti proudu řeky Huglí k nedalekému stejnojmenému městu, které taktéž drželi bengálci. Krátce její zdělových člunů bombardovali, dobili, a ze vsteku, co udělali bengálci před tím britským zajazcům, celé město vypálili. Kajf mezi tím nechal Kalkatu co nejrychleji a nejlépe opevnit, protože čekal, že se k ní vrátí bengalské vojsko. A opravdu. 2. února před město dorazila veliká navábová armáda a rozložila se před branami. Jenomže plukovník Clive se nehodlal jenom bránit v obležení a překvapivě hned první noci vyrazil se všemi muži do nenadálého přepadu. A Siráč, on byl velice mladý, opět spanikařil a i s vojskem, byť bylo veliké, utekl. Jenomže na Mughalskou říši v té době zautočil další uchvatitel. Tentokrát to byl afgánský nájezdník Ahmad Abdalí a proto raději Siráč s angličani přistoupil na mírovou dohodu a odjel se s vojskem věnovat právě Abdalímu. Jakmile bengálská armáda zmizela od města, rozhodl se Clive zaútočit proti francouzské posádce v pen, pevnosti Chandar, Chandarnagar, která zatím zachovávala neutralitu. Ale válka mezi Británií a Francií již probíhala. Clive doplul na dělových člunech k pevnosti 14. března a začali ostřelovat. Francouzi odolávali až do 23. března, kdy ve zcela zničené pevnosti zásluhou dělostřelby kapitulovali. Byla to francouzská nejvýznamnější obchodní základna i pevnost v Bengálsku a francouzi s jejím pádem ztratili velmi významně vliv na v této části Indie. A plukovník Clive věděl, že o nadvládu v této zemi rozhodne už jen souboj se Sirážem Aud Daulem. Siráž věděl, že jeho vojáci přílišnou statečností, ale i válečnickým umem příliš neoplývají a proto začal jednat o spojenství s velitelem francouzského kolona, koloniálního vojska Markízem de Bussy. Ale Siráč měl i na svém vlastním vládském dvoře zrádce. Byli to místní šlechticové, kteří hledali cestu, jak mladého vládce odstranit. Vyčítali mu, že je zíralý, krutý a neschopný vlády. V čele Spiklenců stál dokonce velitel Navábova vojska, generál Mír Jafar, a ten zaslip že mu pomůže svrhnout vládce, slíbil Angličanovi, tedy Cliveovi, svou pomoc. Spiklenci, podle slov velitele Mír Džáfara, ovládali údajně až 80 celého vojska. <coughs> Plukovník Clive to věděl. A proto vyrazil 10. června s vojskem z Kalkaty a pronásledoval stahujícího se Navába svět. Ke svému hlavnímu městu Muršidávádu. Dohnal ho a zpočátku se strhlo jen několik nevýznamných šarvátek, aby obě vojska protistově stanula 23. června u vesnice Pálásí. A Britové to měli zlé. Jakoukoliv šanci na ústup zbytky, zbytvy s mnohokrát silnější armádou jim zhatilo počasí. Velmi silné monzunové deště naprosto rozbahnily všechny cesty, a rozvodnili řeku Hugli, takže čluny museli ještě před bitvou vyrazit, tedy dělové čluny, zpátky do přístavu, kde by mohli povodně přečkat. Plukovník Clive, jeho síly čítali kolem 750 britských vojáků, tisíce Portuga stovky portugalských míšenců a 2000 indických vojáků, zaujal výborné obrané pozice a sám vedl celé bitvě z prostředka mangovního háje, mangovníkového háje. Bylo to v Navábově lovecké oboře, která byla obehnána velkým příkopem, aby nemohla zvěř utéci. A navíc zde byly vybudované i náspy. Skvělá obraná pozice. Zakrátko dorazila bengádská armáda, ale již bez jednotek z rácovského velitele Míra Džáfara, takže jich bylo méně, jenom 35 000 bengátských pěšáků, 18 tisíc jezdců a 50 těl. Do bitvy se ale nakonec zapojilo jen asi 5 000 jezdců z 18 000 a 7 000 pěšáků z 35 000. Více jich totiž na poměrně malý prostor lovecké obory prostě nevešlo. Ale i tak měli obrovskou přesilu. Bengálskému vojsku vedl na vábu generál Mír Madan Khan. Jeho vojska se rozvinula do oblouků a byla protkaná pozicemi děl. K bengalskému vojsku se připojilo i 50 francouzských dělostřelců i se svými děly a byli to ti, kterým se podařilo uprchnout před angličany z pevnosti Nagaru. A bitva od nadvládu nad Indií vypukla. Plukovník Clive byl v zoufalé situaci proti strašlivé převaze. Věděl, že se nemůže ubránit. A proto sáhl k jediné možnosti – k útoku. Pěchotu rozdělil do štyřrod po pouhých 180 mužích. Na křídla postavil tisícovku indických vojáků a mezi oddíly umístil svých osm děl. Víc jich neměl. A angličané vyrazili do útoku. Navábovo dělostřelstvo podpořené francouzskými kanonýry zahájilo na brity hustkou palbu. V řadách Britů Kanodána napáchala velkou paseku a pěchota, aby nebyla zcela rozšířena, se musela stáhnout zpátky do úkrytu mangovníkového hájku. Naopak začali postupovat do útoku pěšáci na vába Siráže daura. Ale i je začalo kosit osm anglických děl a v tom zasáhla vyšší moc. Spustil se velmi prudký, ale opravdu velmi prudký a hustý monzunový liák, a navábovým dělostřelcům, ale i francouzům, se v něm nepodařilo udržet střelný prach v suchu a jejich kanonáda tak nuceně ustala. Naopak britští kanonýři uměli udržet prach v suchu a když se proti Britům rozila navzdory liáku početná bengálská jízda, pouhých osm děl, za to velmi přesně mířených, rozsévala do útočících jezdců smrt ve velkém. Bengáši jezdci se začali obracet na ústup, neustále pronásledování přesnou kanonádou. V tuto chvíli jeden z protipěchotních dělových kartáčů zabil jednoho z navábových velitelů, Mír Mahdana. A všichni jeho vojáci, když to viděli, se rozprchli a z bitvy jednoduše utekli. Na prostém chaosu byla i bengálská jízda která totiž rozvrátila svou nekontrolovatelnou eskamotáží naprosto, ale naprosto rozvrátila řady pěšáků. A v této chvíli, v době největšího zmatku v nepřátelských řadách, vydal průkovník Clive rozkaz k frontálnímu útoku. Sám běžel v čele asi 350 červenokabátníků mezi zmatené řady bengáských vojáků. Snadno prorazili jejich řady a vojáci nepřátelé neschopné jakéhokoliv odporu likvidovali ve velkém. Navíc angličtí dělostřelci přesně zaměřili na nepřátelské baterie a přesnou střelbou je zničili. Bitva byla do pěti hodin trvání rozhodnuta. Mladý vládce siráč a Uddaul už v průběhu bitvy, která ještě zdaleka nebyla prohraná, opustil řady svého vojska. A bylo to hlavně pro naschvál milné informace z rácovských generálů. A ujel se svým doprovodem se svou gardou do hlavního města říše Murší Dabádu. Káce po bitvě se plukovník Clive setkal se s rádným generálem Mír Jafárem a potvrdil mu, že jej uzná jako nového vládce říše. Na to Jafárovi vojáci začali pronásledovat mladého Navába, počátkem července jej dostihli, rozprášili jeho osobní gardu, která vládci zůstala věrná a jeho okamžitě a bez jakýchkoliv caviků, jako jsou soudy, výslechy a tak dále, popravili. A plukovník Clive dodržel dohodu. Dne 29. června 1757 dosadil na bengálský trůn právě z Rácovského a z Brity Plně kolaborujícího generála Mir Džáfara. Tato bitva byla rozsahem nevelká. Vždyť v ní padlo jen okolo 20 Britů, a tím měli asi 50 ještě zraněných. Na druhé straně také nebyly ztráty nějak devastující. V boji zemřelo přibližně 500 Bengálců. Ale tato bitva měla ohromné politické následky. Klajveovo úspěšné bengálské tažení a vítězství u Palásí učinili z britské východoindické společnosti naprosto dominantní sílu v celé oblasti. Porážky francouzů a vlastenecky laděného vládce říše výrazně omezily přísun významných příjmů francouzské východoindické společnosti, což vedlo v následujících letech k porážce francouzů v celé Indii. Hrstka britských vojáků ukázala, že pokud existuje společné a pevné velení, Lze zvítězit i nad mnohem početnějším nepřítelem. A právě tato zkušenost vedla ke změně politiky a hlavně vojenského velení, že postupem času si Velká Británie podmanila celý ohromný subkontinent a vytvořila z Indie svou největší britskou koloniální říši v celé Ázii. A jak pokračovala sedmiletá válka v Evropě, tak tam se opět vrátím ale zase až za týden teď si ještě řekněme k té britské nadvládě indické bengálské indické kolonie nikdy po celou dobu trvání britské kolonizace se s jejich nadvládou nesmířili postupně tam britové vypravili ohromně silnou Červenokabátnickou armádu, protože Britové tradičně, jak v Severní Americe, tak i všude jiné na světě, i v Evropě, byli oblečeni do červených kavátů. Červené kaváty byly znakem britských jednotek. Tak tam vytvořili ohromnou britskou armádu v Indii a veškeré snahy o. V podstatě o opuštění nebo zničení koloniálního panství Britů tvrdě trestali. Postupně dobili všechny indické státy. Nechali tam vládnout ty Maharadži, kterým slíbili kolaboraci. A ty z Maharadžů, nebo ti z Maharadžů, kteří nechtěli se podmanit nad vládě Evropanů, tedy Britů, tak jednoduše odstranili. Odstranili i tím, že je nechali povraždit vlastními vojáky z Gard, kterým slíbili ohromné výhody a veliké peníze. Takže ti ostatní maháradžové věděli, že pokud se podvolí a budou platit a nechají Brity drancovat, takže Britové se jejich vládnutí a jejich bohatství vůbec nebudou všímat. A tak to vládlo celou tu dobu, v podstatě až do 19. století, kdy se začalo formovat národovecké vlastenecké hnutí, které vyústilo v existenci Mahatma Gandhiho, jeho pasivní rezistenci, ale i revolučním odboji. A masakru v zahradách u Kalkaty. A nakonec to vedlo k tomu, že po dlouhých staletích britská nadvláda v Indii skončila. Ale v tuto dobu, v roce 1757, Britové ovládli ohromnou Indii, která byla několikanásobně větší a mnohonásobně lidnatější než samotná Británie. Tak to bylo o. Indii asi všechno a my se zase budeme zabývat válkou v Evropě. Ale, jak jsem říkal, až příští týden. Ode mne to je dneska všechno. Přeji vám krásný další poslech a budu se těšit na zítřek na 19. hodinu na pořad nad dopisy posluchačů s interakcí.